Dobrý den, vítejte v Suhrle nad Odrou, v sídle společnosti Romotop, která má historii více než čtvrt století a za tuto dobu se jí podařilo stát se českým lídrem ve výrobě krbových kamen a krbových vložek. Naše produkty vynikají zejména unikátní technologií spalování a moderním designem. Zde ve výrobním závodě pracuje asi 500 lidí. Za dobu fungování firmy se nám podařilo vyrobit a prodat více než 1 000 000 produktů do celého světa. U nás v Romotopu máme 40 kusů techniky od společnosti Linde Material Handling. Páteř naší flotily tvoří čelní vozíky, používáme rovněž retráky a ručně vedenou techniku. Manipulace v rámci výrobního procesu probíhá čelními vozíky od nosnosti 4 tuny až po nosnost 1,6 v závislosti na druhu provozu a dílců, které potřebujeme manipulovat. Na většině čelních vozíků používáme systém Triplex, který umožňuje zakládat dílce až do výšky 5,5 metru. V naší flotile máme velkou část vozíků na elektrický pohon. Užíváme i vozíky na CNG a minoritní část tvoří dieselové vozíky, které používáme pro venkovní provoz. Plánujeme investice do systému nabíjení baterií, kde zvažujeme i ekologické hledisko provozu vysokozdvižné techniky. V současné době již máme plničku techniky na CNG. Prohloubení spolupráce se společností Linde Material Handling došlo při vybavování nové logistické haly, která se rozkládá na ploše 15 000 m2. Důvodem vybudování nové logistické haly byla centralizace všech skladů firmy. Společnost Linde Material Handling nám v rámci této nové logistické haly pomohla navrhnout a realizovat řešení regálových zakladačů, které slouží zejména k uskladnění vybraných druhů krbových kamen, ale i dalšího paletového příslušenství. Další spolupráce byla realizována z pohledu výběru vhodné techniky pro tento sklad, kde jsme postupně nakoupili čelní vozíky a retráky, na kterých oceňujeme hlavně asistenční systémy pro práci ve výškách. Zmínit bychom mohli zejména kameru na vidlicích retráků, která přenáší obraz na přehledný displej v kabině. Mezi další asistenční systémy patří laserový pásek, který slouží k lepšímu založení palety do zakladače. Co se týče kamery a laserového pásku, pracuje se mi s tím dobře, zvlášť ve vysokých výškách, kde vidím přesně, kam najíždím do palety a je to bezpečnější. Na retraku je nainstalováno pancerové sklo, mám lepší výhled a cítím se bezpečně. Z dlouhodobého hlediska oceňujeme hlavně komplexní řešení společnosti Linde Material Handling. Aktuálně rozvíjíme spolupráci z pohledu nabíjení baterií se službou Linde Energy Management.